Zatímco většinu taktických per si můžete klidně vzít do kanceláře a nikdo nepozná, že to je vlastně zbraň, tak tohle je čistě účelová vojenská záležitost. Lehký, jednoduchý. Dobře přenosný na krku s kydexovým pouzdrem. Jasná vojenská záležitost. S tímhle perem na manažerský poradě vysícím přes kravatu byste asi dojem neudělali.